Vážení fotbaloví příznivci, dovolte mi, abych vás přivítal na tiskové konferenci po utkání předehrávaného 30. kola České fotbalové ligy, ve kterém Iskra se dnes hostila polvotaskou fotbalovou akademii. Po mé pravici mi dovolte, abych přivítal domácího kouče pana Paula Weigla. Dobrý den, večer. Po mé levici sedí autor gólu Egon Vůch. Dobrý večer. A dále tady sedí ještě Petr Došlí, který střelil dvě branky. E, dneska jsme hráli s Podvotavskou akademií, která, která, na podzim nepodávala moc přesvědčivé výsledky, ale na jaře se zlepšila. Proto první otázka míří na trenéra domácího celku Pavla Vajgla. Pavle, bylo to utkání jednoduché, anebo ne? Tak žádný utkání není jednoduchý. Já bych chtěl nejdřív pogratulovat našim klukům, protože Výsledek 4-1 vypadá jednoznačně, ale nerodilo se to úplně tak jednoduše. My jsme v poločase vedli 1-0, tam jsme dali těsně před půlí, teda po krásné akci, ale myslím si, že tu branku jsme už mohli střelit od drobe měli jsme takové takový pološance, dostali jsme to tam i z té strany, ale prostě my to tam nedotlačíme a myslím si, že ten tlak v prvním poločase byl evidentní a Myslím si, že jsme drželi ten balón, ale na můj vkus až moc vzadu, ale do těch prostorů, kde bychom měli tam udělat jeden na jedno a to, tak jsme se zase tolik v té první půli nedostávali. Takže tam si myslím, že Povltavská, Povltavská přijela spíš bránit, hráli na nějaký break, samozřejmě takhle se to někdy hraje, takže oni na to čekali. Naštěstí, jak jsem řekl, že jsme dali tu první branku před půlí. druhý poločas jsme přidali druhou branku, kde jsme si mysleli, že je rozhodnuto, ale hosti nám dali na 2-1 a tam si myslím, že tuto se nesmí stávat, protože takovýhle zápas, když dá soupeř na 2-1, tak nikdy to není rozhodnutý a měli tam i šanci jednu, kde Lukáš Brychráš podržel a myslím si, že kdyby to dali na 2-2, tak ten zápas jsme nemuseli dotáhnout do vítězního konce, takže na tuto se my musíme zaměřit já s klukama pracuju, ale myslím si, že někteří hráči na tom hřišti, ne, že bych, já mám samozřejmě radost, ale myslím si, že někteří nepracují až do konce a potom si myslím, že to je znát a ty, ty okýnka se tam otevřou a každý hráč musí začít u sebe. Kdybychom hráli v prostředku, tak možná to není tak vidět. Jestli chceme my jako trenéři a i hráči hrát na špici, tak to musíme plnit. Takže to je asi k tomu. soupec snížil, my jsme potom teda přidali na 3-1, na 4-1, myslím si, že nám pomohli kluci z Bčka, Hrál Franta Sopák, uh, hrál Tondavaček, jsme dali, vystřídali jsme, protože hrajeme v sobotu, ty síly nám budou scházet. Zranil se nám vepředu Adam Vrba, což je asi teď konc nej největší pro nás bolest, protože nás je čím dát tím míň. Uzdravil se teda Tomáš Kuajda, který tam taky šel na chvíli. Takže ne, my se musíme dát teď dokupy a v pátek samozřejmě potrénovat a v sobotu se připravit na motorlet, protože já jsem říkal, že to bude zajímavý až do posledního kola. Já furt to tvrdím, protože vlastně Královák myslím dneska, že remizoval. Je teď kojence je Vltavín Králův dvůr, takže bude to podle mě až do posledního kola, si to rozdáme a tak by to mělo být a bude to zajímavé pro diváky. Takže klukům gratuluju, klukům z Povltavský samozřejmě přeju, aby se zachránili a já si myslím, že se zachrání, že tam budou se stupovat jenom dva, takže oni myslím, že jsou třetí od konce, takže si myslím, že zůstanou a samozřejmě nikomu ten sestup nepřeju, ale tak to někdy ve fotbale je. Našim hvorcům gratuluju a říkám, my se budeme rvát do posledního kola, aby jsme skončili první. Takže my musíme zvládnout sobotu motorlet. Takže to je asi všechno. Schrnul jsem dnešní zápas a drobíček jsem předběh k tomu dalšímu. Děkuji trenerovi. Zeptal se Egona Vucha. Egon, ty jsi už minulý kolo přišel na, na hřiště asi po minutě si střelil gol. Takže jak jenom vzpomínáš na ten, ten předešlý zápas a teď nám ten tenhle zápas a tvůj gol? Tak zápas předtím vlastně po minutě jsem dával gólat. Samozřejmě pro moje sebevědomí po, po tom zranění, který jsem měl, tak je hodně důležitý, to je jasný, ale. Ale samozřejmě všichni víme, že to ještě není ono, že, že prostě ty minuty sbírám postupně. To za to chci samozřejmě poděkovat, poděkovat uh, trenérovi, protože uh, není jednoduchý po le zranění se hned do toho dostat zpátky, takže ten mi chce co nejvíc pomoct, abych tu minutáž postupně sbíral, což, což, je super. A, a samozřejmě pomohlo to k důležitému vítězství. A, a dneska, dneska bohužel se zranil Adam a, a šel jsem tam vlastně 4 minuty před půlí a, a v poločase jsem se ještě víc rozběhl, aby jsem, aby jsem byl připraven na, dru, na, druhý poločas rovnou a, a naštěstí to vyšlo. Na druhou stranu na koně jsem mi dostal taky já svojí chybou, ve středu hřiště. Samozřejmě moje hra je založena trošku na, na to riziko, buď to někdy vyjde, nebo to nevíde. Bohužel dneska, dneska, se to odrazilo k ním a, a, z toho breaku jako vlastně snížili a, a bylo to ještě drama. Takže samozřejmě gol super, ale, ale na se mi dostalo svojí chybou tak uh, taky já. Takže, takže, dneska samozřejmě úplně spokojený být nemůžu, ale, ale naštěstí díky Lukášovi bráně, tak, uh, tak ten na 2-2 to chytil. To byla vlastně 100% šance, kde, kde nás podržel takže samozřejmě mu asi koupím Kinder bueno nebo něco za to, že kdyby se to stalo, tak samozřejmě ten zápas bych asi pokazil já. Do té doby nic neměli, takže, takže samozřejmě jsem rád, že jsme to zvládli, že ta branka nakonec moje byla i vítězná a, jsem strašně šťastný, že, že konečně kluku můžu pomáhat po těch deseti měsících, kdy, kdy jsem nemohl vůbec hrát fotbal. Děkuji Egenovi. Teď by se toho Petra Došího na jeho pocity z dnešního zápasu a hlavně na jeho dvě branky, aby nám popsal. Díky. Tak my jsme věděli, že zápas bude těžký, přijede super, který bude bránit a rokovat, bude mít síly, tak nám tu hru bude prostě znepříjemňovat. Samozřejmě, my jsme první poločas chtěli co nejrychleji střelit branku, takže jsme se tlačili, to, co říkal trenér, snažili jsme se hrát vysoko nahoře, ale do toho finále jsme to dotlačili až v 45. minutě nebo těsně před, před poločasem kdy jsme zrychlili hru odzadu. Myslím si, že v Pavlík to posunul na nabíhajícího říká, a ten mě v podstatě viděl na zadní tyči před prázdnou bránou, takže pro mě taky po dlouhý době golf, takže jsem se soustředil, abych tu prázdnou bránu trefil. Naštěstí to tam padlo. Poločas 1-0, v druhém poločase už si myslím, že jsme se tam zase opět dostávali, pak vlastně Egon dával na 2-1 a můj gol byl v podstatě už čtyřenou z breaku, kdy Vojta Černý v podstatě dával balon mezi, mezi stopery a, já jsem si pohlídal offside a, a vyběhl jsem tam a šel jsem sám na brankáře a v podstatě jako zdálnější dálnější tyči po zemi jsem ho prostřelil a, a, v podstatě v tu chvíli bylo po zápase a, a už jsme to potom nějakým způsobem dohráli. Takže asi tak. Jak si ještě mikrofon, teď, teď mě načeká v sobotu Motorlet, Praha. Tam jsme revizovali na podzim, takže jak, jak, jak vidíš, toho soupeře a teď už asi začínáme tlačit zase zpátky na první místo, takže jak, to, jak vidíš i ten, i ten možný boj o první místo. Tak je to otevřený, já si myslím, že jdeme prostě postupně zápas od zápasu a, a teď prostě je tam motorlet je to prostě další soupeř, který ho máme naštěstí doma, protože tam se nám nehraje dobře, nebo myslím si, že já jsem tam osobně asi nikdy nevyhrál, nebo je to tam strašně jako těžký vyhrát, ale doma zase jsme silnější, takže věřím, že zase nás nečeká nic jednoduchého soupeř, který bude určitě poctivě vybránit, protože prostě nebude chtít tady schytat v nějakým způsobem debakl, takže otevřenou hru s náma hrát nebude, jako to třeba hrajou ty Bčka, což si myslím, že pro nás jsou atraktivnější fotbaly nebo je pro diváky, ale zase budeme muset být trpělivý, rychle kombinovat, dostat se co nejdřív do vedení a, a, potom postupně navyšovat. Takže soustředíme se od dneška už na motorlet a uděláme proto všechno, aby jsme ten závěr té třetí fotbal výlgy byli nahoře a co nejvíce zdramatizovali pro diváky až do konce. Ego to samá otázka na tebe míří. S motorletem, jak to vidíš, a vůbec posun na, na ještě boj v první místo? <kým> Tak víme, že máme poslední dva zápasy a já si myslím, že my se koukáme na to, aby, aby jsme oba dva ty zápasy prostě vyhráli a, a jestli oni postrácejí nebo ne, to už my nevolíme, ale chceme mít uh, každý to svědomí čistý v tom, že jsme pro to udělali maximum a že ty dva zápasy zvládneme, ať už to dopadne jakkoliv. To si myslím, že když ty dva zápasy vyhráme, tak uh, tak můžeme s tou sezónou ve finále být uh, jak, asi nejlepší sezóna by to byla možná, nevím, netuším teď, ale Všichni z toho 100% budou mít výborný pocit a, a i potom se pojede jinak na, na tu dovolenou a do té další práce, do té přípravy by se šlo úplně jinak. Takže doufám, že to zvládneme, uděláme 6 bodů a ať to dopadne jakkoliv. To samý. Tak kluci to řekli samozřejmě dobře, já opatrně, opatrněji, my se teď budeme připravovat opravdu na ten motorlet a po motorletu uvidíme. Tím pádem bych se chtěl 100% poděkovat za dnešní zápas asi nejvíc zase divákům, protože nás hnali a na ten samozřejmě sobotní bychom je chtěli znova pozvat, aby nás přišli pozbudit. Pro nás to bude hodně důležitý. Já si myslím, že to bude drobíček jiný zápas. Motorlet bude drobíček víc asi utočit a my si budeme muset dát na to pozor. Ale samozřejmě my jsme doma, jak řekli kluci, a my uděláme všechno pro to, aby jsme hráli naši hru a prostě jsme pobavili za první diváky a ty góly jsme dali. Dneska jsme dali čtyři branky, takže to je poklona, tady jsou ještě musím pochválit Vojtu Černýho, který taky krásný gól, našel si to tam, my s máme problém, to už dal vlastně v tom vápně třetí gól, takže musím taky pogratulovat, Vorez dal maximum, pak si přihlásil o střídání, tak by to mělo být. Tam samozřejmě, jak on řek, udělal tam dneska chybu, ta se stane, ale musíme to dohrávat všichni do konce, takže tu dnes to si musíme dát pozor, ty lepší mančafty nás tuto obou trestat ještě mnohem víc. Takže díky všem třem pánům. Vážení diváci, děkujeme za to, že jste přišli dneska na zápas, nebo jste sledovali na TV Kobu, a nebo vás podporujete i jinak, když jste nemohli přijít, ale nezapomeňte, v sobotu v 17 hodin hrajeme opravdu doma s motorletem. Pojďte kluky pozbudit, pojďme ještě zdramatizovat tu Českou fotbalovou ligu, aby Vltavín ani Králů neměl nic jednoduchého. Díky, mějte se hezky a hezký večer. Naschledanou.